Ve starověké Persii žil sultán, který měl jedinou dceru. Jejíž krása byla jako východ měsíce na jasné obloze. Jednoho dne se stalo, že sultán opustil své království, aby bojoval v cizí zemi. V jeho nepřítomnosti se princezna zamilovala do mladého cestovatele, který vystoupal na palácovou zeď, aby ji viděl. To se nelíbilo sultánovu velkému vezírovi Jafarovi, který se chtěl s princeznou oženit sám. Když se Jafar chopil moci, nechal svého soka vhodit do žaláře, ale mladík utekl a zabil zlého kouzelníka. Když se dozvěděl o zradě svého vezíra, vděčný sultán nabídl bohatství, ale cizinec požádal jen o jednu odměnu. A tak byli mladí milenci oddáni a žili šťastně. No, na 11 dní.